bokem lese je studánka krásná. V ní voda chladivá, čistá a jasná. Přes hory, přes doly, po stopách vlčí. Najdeš tu studánku, tvář svou ní zhočíš. Přes hory, přes doly, po stopách vlčí. Najdeš tu studánku, tvář svou ní zhočíš. Před dávnými a dávnými věky, kdy ještě byly na zemi stromy staré tak, že se svými kořeny dotýkaly samotného srdce matky země, byla v hlubokém lese malá studánka. Byla tak malá, že kdo by o ní nevěděl, ani by ji v tom lese nenašel. Byla jen tak velká, jako putýnka vody. Byla obrostlá kapradím a obklopena kameny, porostlými měkkým mechem. Ta studánka nesla jméno Ravlienka a říká se, že jí ho dal sám Bůh Veles. A tahle malá studánka se starým a tajemným jménem nevysychala ani v nejparnějším letě a nezamrzala ani v největších mrazech zimy. Zvířátka o téhle její výjimečné vlastnosti dobře věděla a chodila se k ní napít za horkých dní i mrazivých nocí. A ještě jednu zvláštní vlastnost měla táhle studánka. Každého, kdo se k ní naklonil, ukázala takového, jaký doopravdy je. A protože kouzla a čáry byly v těch časech na zemi ještě zjevné, všelijaký zlý duch převlečený za dobráka se v její hladině odzrcadlil ve své pravé podobě. Žádná bytost ani nikdo z lidí neukryl před touto studánkou svou pravou podobu, svou pravou tvář. Zvířátka mohla přistupovat ke studánce a bez obav se napít její osvěžující vody, protože neměla co skrývat, odrážel se na její hladině jejich skutečný obraz. Laně s malými koloušky, vlci s vlčaty, občas nějaká liška nebo rys a také samotářský medvěd. Také ptáčků přilétalo mnoho a vždycky studánce za její vodu poděkovali svým zpěvem. Na zemi bylo za těch časů plno krásy a lidé k sobě byli laskaví a dobří. V těch dobách i bohové sestupovali na zem k lidem, aby je všeličemus naučili. Učili je, jak mají obdělávat svá pole, učili je různým řemeslům a také je učili, jak se mají napojovat na síly přírody a celého vesmíru, aby si zachovali dobrý život a zdravé tělo. A také je učili, jak se mají chránit před působením zlých sil, které i v té době na zemi byly. Totiž po poslední velké bitvě mezi silami světla a silami tmy zůstalo na zemi ještě pár zlých duchů, koščejů. Ti, kde mohli, tam škodili, zvířátkům, přírodě i lidem. Bůh Veles, který v té době chodil po zemi, koščeje vyhledával, aby je z planety Země odklidil tam, kam patřili, tedy do temných světů spodních říší Nav. Za dlouhých a světlých úplňkových nocí měnil Bůh Veles svou podobu. Stával se velikým bílým sněžným vlkem. Odcházel pak do lesů mezi ostatní vlky, kteří ho velmi ctili a milovali. Společně pak pročesávali hluboké lesy, aby hledali poslední koščeje, kteří se dosud na zemi ukrývali. Jednou o úplňku bílý vlk Veles zašel až k malé studánce ukryté hluboko v lese. Běžel už několik hodin a pociťoval žízeň. Hledal s ostatními vlky koščeje už několik dní. Prohledali notný kus země, pročesali mnoho lesů, ale jako by se po nich slehla zem. Zdálo se, že tady snad už žádní nejsou
ale podle zpráv od lidí a ptáků věděli, že se v lese ukrývá poslední tlupa koščejů, zvláště lstivých a zlých. Bílý vlk Veles sklonil svou krásnou vlčí hlavu nad zrcadlově lesklou hladinu studánky, aby se napil a spatřil na hladině svůj pravý obraz, tvář boha Velese. Velmi se tomu podivil a studánka k němu promluvila. Neukryje přede mnou nikdo svou pravou tvář. Když je to tak, jak říkáš, pověz mi, studánko, jestli se objevila na tvé hladině někdy hlava koščeje. O, ano, i takoví zde byli. Celou mě zakalili. A dlouho tomu je? Dva krátké dny a dvě dlouhé noci. To nebudou daleko. Bažené, za lesem, pod svahem, v temné bažině se ukrývají. Ve dne se v žáby a hady proměňují a v noci k lidským obydlím chodí. Ovečky a drůbež kradou, koně plaší. Lidé se jich tak bojí, že už ani do lesa nechodí. Nikdo z lidí už mi tady nespívá a okolo hladiny mechové kameny neočistí. To je zlé. Brzy přijde zima a jak si lidé dřevo na otop na zimu připraví, když nemohou chodit do lesa? Musíme jim pomoci. Řekl Bůh Veles a třikrát rázně zaštěkal. A někde z hloubi lesa se ozvalo další krátké zaštěkání. Děkuji ti, studánko. Od této chvíle dávám ti za tvou radu jméno Ravlianka. Zůstaň zachována taková, jaká jsi po všechny věky. Od času do času, dokud země bude zemí a nebesa nebesí. Řekl Bůh Veles, zvedl svou krásnou bílou vlčí hlavu a zavil tak mocně a dlouze, až se sypalo jehličí ze stromů a kamení ze skal. Pak ze všech stran začali přibíhat vlci. Těch bylo. Bílý vlk Veles k ním pronesl svou vlčí řeč z očí do očí a vlci na znamení souhlasu krátce a dlouze zavili. Společně pak všichni odběhli po svahu k temné bažině. Tam našli tlupu koščejů, jak odpočívají po hostině ze skolené a nakradené zvěře. Vlci je tiše obstoupili ze všech stran, aby nemohli utéct, a vlk Veles se proměnil opět do své božské podoby. Třásli se koščejové strachem a o milost prosili. Bůh Veles však řekl. Když jste drancovali a mláďata lovili, taky jste milost nedali. Nedám ji ani já vám. Temné jsou vaše činy, pro světlo světa nehodné. Proto se tam odeberete, kde místo vám náleží. A při těch slovech se tlupa koščejů jen v hromádku kamínků proměnila. Jen pouhým pohledem je Bůh Veles proměnil. Pak kamínky do dlaní vzal a třikrát do nich foukl. A prázdné jeho dlaně zůstaly. Zasmál se Bůh Veles spokojen. Na zemi už škodit nebudete. Pak v bílého vlka se zase proměnil a s ostatními vlky do hlubokého lesa odběhl. Jen jejich radostné vití bylo slyšet z dálky. V hlubokém lese je studánka krásná, v ní voda.
voda chladivá, čistá a jasná. Přes hory, přes doly, po stopách vlčí, najdeš tu studánku, tvář svou ní zmočíš. Přes hory, přes doly, po stopách vlčí, najdeš tu studánku, tvář svou ní zmočíš. Studánka javlěnka, bytost je hravá, zjeví se v hladině tvář tvoje pravá. Studánka lesní ti srdce tvé odhalí, čistému čistá je, zlému se zakalí. Studánka lesní ti srdce tvé odhalí, čistému čistá je, zlému se zakalí.